to je taková pečárna, to je paráže, to je ty korporáti. Tady to je DHLka, PPLka a další. Ten koncentrační tábor, tak jsem tam čas strávil, naštěstí je moc dlouhý. Takže jim to je jako pilařiště, nebo možná EU, nebo co. To hřiště je v celku jaký nesmyslný. Tady šířka té dráhy je asi 1 metr, jo, což na bruslení je hovno. Na kolo jako dobrý, jo, na učení na kolo je to dobrý. A tady je JK The Botanicus, který přešel teďka plynule z orchidejí na bajka. Střídání rolí to nás baví, furt nějaká nová role. Botanicus, Bikerus, whatever. Dneska se učí nasedat na kolo. Musíš si tu šlapku tam nastavit, no. Šlapku nastavit. Tak, to je ono. A šlápnout. A šlápni. A hnedka druhá. A šlapej. Tak si to nastav ještě jednou. Hezky borec. A už jako odjíždí a fotře. Starej se.